Je čtvrtek. A dneska je sportovní den. Dneska má každý volno a může si dělat, co chce. Tam někdo je. Můžete hádat, kdo to asi je. Já se zvládnu v rohu. Ale jde nám to skoro, vždycky dáme kolem 20 a jednou 44. Zase mě filmuješ ze zadu. Hele, je to bláska. Orel. Já si vždycky ti to chci vrátit. Ne, já bych to chtěla být ze znovu. Potřebuješ, to lepší. Právě, ale já to vždycky přepísku. Ten tady. Rozhodčí. Cože? Říkám, rozhodčí je tady, ne? Sleduje si nešvindlujou. No, víte. Teď se pojištíme. Úrazové pojištění nemám. Co zase tady filmuješ? Tady příprava, bude krmení dravé zvěře. Nahoru. A do mergla. Dobrý, nahoře, dobrý. Moc zvědě já vám. Ne, dobrý. Já už to zmírním. Je, Mirku, pozor. Já neběžím. Já se bojím. Já to řeknu. Tak, jedeme. Máme tady takovýho pejska, který vypadá dneska dost blbě, protože celou noc plaval. Spadnul do kanálu, aby se neutopil, tak celou noc musel plavat, než ho lidi našli a vytáhli. Chudák. A to se mohla udělat tenhle ten. Mohla. Jej, takhle blbě. To šlo tím kovovým. No, to se mi taky stane. To je další příživník, který se nám sem vetřel. Rovnáme, já už zase stoupám. A do vejšky, ano. A teď to už bylo dobré, ano. Už se ani nehneme. My budeme jenom stát. Jo, mě taky vadí, já to tam táhle přijdu. Všichni v pohodě a člověk je ve stresu, protože se musí koupat. Kočka přede, je to slyšet až sem. Jak je roztažená, víš? My ti ale za chvíli odjedeme. Ty jsi sedla červa, Zuzko? Nevím. Protejně. Tak si vem to samou. Tak a my než vyrazíme na dnešní výlet, tak si dáme obídek.
Tady. Krauzovi mají toto, podíváme se. Co mají dobrého. Mám je toto. A my? A my máme toto. Tak co, už jsme na jedený taky? To je ono. 800. 810. To bylo dobrý, no. A my jsme dneska tady v takové vesnici, Růžová se to jmenuje. A jdeme se podívat, jak to tady vypadá. A koukám, že tady mají krásný kostelík. Tak se jdeme k němu podívat. Elektrický zvony. To je nějaká indiánská vesnička.
na pozadí skály. Nějaký sklípek. Jdi se tam podívat, Ivano. Zjistí mi to. Jo? To není jeskyně. Tak to je špatný. Tak jdeme dál. Tak ta bůda nebýt vode podepřená, tak už asi dlouho nestojí. Tak to jsou hezký ty, koukám takhle, když se přiblížím. Takže jsou to docela krásné skály. Ano. Pravčická brána. A my tady jdeme nějakou cestou se podívat na nějaký větrný mlýn, tady má být. Jsem zvědavý, jestli tady bude teda, ale vítr tady fouká. Je, tady fouká. No to se budou ty lopaty točit. No víme houby, když nevíme, když tam není ani slovo česky. Tak nevíme, co to je, to nějaký pietní místo. A vypadá to nějaký buď společný hrob, nebo něco podobného. Tady koukáme kousek odtud, je zase nějaký křížek. Podíváme se. Je to 1858 sice. Ale těžko říct. Tak tady koukám skrz plot na ten větrný mlýn. Člověk by to nepoznal, jak je to zarostlý. To je on tamhle zbytky kola, ty vrtule. Předtím je strom, je to hrůza. A my se sem ženeme. Mlín, no. Tak to je mlín, prosím. No, myslím, nemusíš stát takhle v pozoru, ale ukaž to srdíčko. Ty vole. A ono to je to? Ne, to já jsem byla důležitá. Hele, a to jsem musel ten Němec praštit přes kapsu, co? To toť? Hele, jo, asi jsem si to zasloužil. A to říkali, že ta paní říká, že nějaké pořadí, nebo z čeho říkala, že to je?
Redaktorovnická rádio. Kde bych reklam toho měl? Tak a my jdeme zhruba sem, protože tady má být nějaká zřícenina starého evangelického kostela. A už tam něco vidíme. Doufejme, že se někam dostaneme. Tam se tak dostat. Tak zvony tam to bude asi marný. Tamhle koukám, že už je tam nějak propadlý. Ta klemba. No tak asi to muselo být nádherný kdysi. Ale teď je to totální devastace. Patrik už to zkoumá. My tam zřejmě polezem buď tamhle tudy. A tadyhle. Jdeme dovnitř. Ty jsou stropy propadaný. Uvidíme. Jdeme. Tak tady to máme zazděný hlavní vchod. Tak jsme vevnitř. No. První nález. Našli jsme krásnou pilu. Patrika do konzerže. Akorát chybí zoub. Trošku. Jáši. Vlezeme nahoru, no za chvilku, vlezeme na věž. No a my zkusíme po těchto těch schodech vyjít nahoru, kam se dostaneme vejš. Tak tady to vypadá taky, že sakra, co se mi to rozostřilo. Silně zdevastovaně. A jestli se nám podaří se dostat až takhle nahoru. Tady to nějaký propadlý. Tak tamhle. Tam nahoru, už jsme na půdě. A teď bude přístup na věž. Tady jsme byli před chvílí dole. Jdeme do další dveří. Tak tady jsme objevili takovou malinkatou místnostku. A to je kostelní záchod. Dokonce. Kadibudka. Tady je to blbý.
A když se podíváme z okna ven, tak tady nás fotografuje nějaká Zuzka. Ano. A když se díváme z okna ven, tak tady uvidíme koho. Tamhle někdo kouká. A to už nám k věži chybí jenom takovýhle kousek. Tak tady vedou další schody. Tamhle patry, které vedou patrně na věž, ale co je to platný, když koukáme, že tady je to nějaký zřícený. No, budeme se muset nějak poradit. Tak jsme se až dostali. No. A teď tady zbytek je propadlej. A jinak už jsme nahoře skoro. Tak takhle, jak je to tady rozpadlý, tak tady Páťa už to vylez nahoru. A už je nahoře skoro. Tady už nejde. Tak jdeme dolů na tu věž, nám to nevyšlo, jdeme k autu. Tamhle v dálce nahlíží do kostela Ivana. Jdeš za náma? Tak ne. Jdeme dolů. Žádná cenost. Co se dá dělat? Tak jdeme ven. Tak jsme se s Patrikem rozhodli, že tu plnu uschováme tady na ten drámek. No. Už tam skoro byla. Byla již tady visí. A teď ještě kousíček tady jim dáme ten dobrý nelez tam už. Dobrý, stačí. Tam ho polož takhle. Oni ho neuvidí, no. A můžeme jít pryč. A ještě zvenku tady jedna taková malá výzdobka, která zůstala. Jinak nic. No a my už jdeme k autu a pojedeme dál. Tak, my jsme se vrátili z dnešního výletu, který byl kratonkej. Byli jsme vlastně jenom v tom kostele, pak holky ještě byly v mýdlárně, nakoupili mejdlíčka. A my budeme pomalu končit. Dnešní den. Dělá se výborný risotto. Zuzanka nám tady připravuje výborný risotto, který je naprosto bezkonkurenční. Tak to jsem zvědavý, jestli taky zbyde. Nemá čas. Se ani usmát na kameru. Ne? Ona na mě naprdlá, no. Já? Ona je na mě určitě naprdlá. Já nemám jediný duhovánku. No proto. Chtěl jsem to jenom uslyšet. Dneska mám strach z kosí, nebo to nejde. Ale dobrý to bude. Záha to. Tady máme připraveno na oheň. Na večerní. No, tak dělej. Tak. Čtvrtek ještě zítra. Nevíme, co podniknem zatím, a já končím.